Máme tady další krásné ráno a jdeme se projít na pláž. Bláža už čeká a budeme hledat co dneska? Cudáky? Kešky přece hledáme, ježiši. A holky jsou venku. Opalujou se v plavečkách. Věruška je nažhavená. Vyspinkaná. Tamhle má lehátko. Prý tam bude spát i přes noc. Janíčka už zase umyvadla. No. Asi nám něco připraví. Tak se byl. No, kde jsi se válela, holka? No, já vůbec nevím. Mhm, no. Vůbec nemám tušení, kde jsem se válela. Tak přátelé, konečně jsme našli tu kešku. Již takhle to vypadá. A co tam píšou? Pelog blog. A tam jsou jména lidí, co to našli. Když tady máš, že to... Geocaching Puerto Rico, tady jsou návštěvy těch lidí, co tady byli. No jo. A kdy tady byli naposled? Až tu druhou stranu. 10. prvního. No, to si zauguju, já. Takže... Ukaž Blážovi, Blážek, kde to má. Otoč to na druhou stránku. Tady, tady dole. Počkej, ne. To máš takhle obráceně. A tady je co? Sharp. Jinak takhle i na Grindru, kdybyste ji hledali. Co to napíšeš, datu? Schovaná. No. A teď se to tam takhle jako přito vrací. A je to hrozně nenápadný. A vůbec to nevidíte. Takhle jo. Takhle. Takhle mrňavý. Aha, no, takhle to tady visí. Kdyby tam člověk byl. No, no. A my to tady hledali jak blbý. Uh-huh. A on je to jako takový malý tampon. Nemáme to v tom praxi, víš? Tak Janča nám leze na palmu. Za chvíli spadne možná dolů. Je, hele, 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 hele. Tak počkej. Tak počkej, já tě musím vyfotit, počkej. Ještě, počkej. Tak a Janička už se právě koupe. Rozvířila nám vodu. A tak vidí, já občas něco dokážu rozvířit. Ale je to úžasný. Tak tam jdu asi taky. Tak, Bláže napsala krásnou. A tady na to dej 2024. Teď si to pošlapu, ne vlivě! Ne! Měsíc vejš. No. A je to v prdeli. A znova. Takže vejš, Blážo. Takže vejš. Ale viděli jste, jak to bylo krásný. Tak a už je to tam krásně napsané. Tak drazí přátelé, tady máte tři vodohaně na pláži. Moře nám to tam vypláchlo teďka a podívejte se, jak se to bude za chvíli zvedat. Jo. A je tam, no to je nádhera. To je normálně jak do nějakého časopisu.
Počkej, Bláš. Užijte si dovolená. Počkej, Bláš, ještě úsně. No. No. A Jeřinka už tam leze taky. Tak takhle vznikla krásná fotografie s Portorikem. Třetí vodvan tam ještě leží. Jiřina se hrabe v Prahu, ve svým pralese. Chceš tam udělat divýho muže? Jako divýho toho? Jak vylítne tamhle. A tady máme dešnej prales. A tamhle nám běží oběť. Už zas. Davidku připra se den. Aha. Hele, to je vol. Ani spadne já. Myslím, že to je on. Jo. To je. Je namakanej. No jo. Je tady hezký okolí. Jiřinka je divoká. No, jsem ty štěd, za ním neběžíš, tak bych ho předměl. Je, hele, se tam plave. To tam tak stojí, vědě. Jak český husy. Krky. Je tam ten kráp obrovský. Tři kráp. To byl doják. Já se si pamatuju, tak první, co jsem se koupil video kazetu na černým trhu nebo na burze, bylo Rambo. A Komando. Jak tam ten šla. Máme tady princeznu. Tak jsme si tady dali pravý portorikánský jídlo. Co má Janča? Kouli. Kouli, no, dostala chutě. Však už je taky má půs už dlouho. A Jiřinka si dala nějaký dlouhý... Pindoura. Pindoury. Máme večeři.